Na zhodnocení prvního mistrovského utkání ve Vsetíně jsme se zeptali také na názor hrajícího trenéra Miroslava Matušoviče. Mirku, jak by si zhodnotil ty dnešní první ostré utkání? No, já bych to asi rozdělil na dvě části, to znamená, že fotbal se hraje na body a na výsledek, a ten jsme zvládli, protože jsme vyhrali venku. Měříme 3 cenné body, 3 plusové do tabulky pravdy, začínáme vítězstvím, tak tohle to je v pořádku, ale musíme být objektivní a myslím si, že v tom zápase jsme měli docela štěstí, protože si myslím, že náš výkon nebyl moc dobrý. Možná byl dobrý v prvních 10 minutách a možná poslední 5 v prvním poločase, ale soupeř si vytvořil dostatek šancí, myslím, že v dnešním zápase se podařil brankář Smiták a myslím si, že ten zápas nebyl takový, jaký jsme si představovali, nebo jak to ukazovalo prvních 10 minut, takže co se týče herní stránky a toho, jak ten zápas probíhal, tak spokojenost z mé strany určitě být nemůže. Děkuji.